chtěl žít v zemi, která je pevnou součástí Západu. Vidí možná lépe než jiní jeho problémy. Pojďme je konečně otevřeně pojmenovat a řešit. Ale ne tak, že Západ hodíme za hlavu a začneme se klanět nějakým novým vůdcům. Proč bychom to dělali? Co nám nabízejí? Mají se u nich lidé lépe než u nás? No samozřejmě, že ne. Poklonkování kdekoliv na východě není dobrá a realistická cesta. Není to dobrá a realistická politika. A říkám jasně, se mnou nepočítejte.